Že všechno vějou. A ještě pátek. Nejdřív pondělí. Uklízejí a vějou. Uklízí se v chalupách, tak my tady máme teď taky takovou vesnici, tak si tady všude uklidíme. Holky začaly už ráno umývat nádobí, tak to dodělají, hezky si to utřou a kluci mají na starost všechno ostatní stolečky. Kolečko je kulaté jako naše oči. Kolečko je kulaté jako naše oči. Srovnali jsme si krouže, posadíme se, pozdravíme se. Dobrý den. Dneska máme jarní den. Ale my už tady ve třídě jsme si udělali krásné jaro. A zkuste se teď rozhlédnout, co se tady od minulého týdne ve třídě změnilo. Co k nám tady jarního přibylo? David, ty, Adam, tobě musím připomenout tam jedno motýlí pravidlo. Víš, které, viď? Mysli si na něj, ano? Tak, co nám chceš tady? Takže tamhle je ručička dole. Teda, ty seš teda pozorovatel. On si hned všiml toho našeho budíku. Co se na něm změnilo na tom budíku, Cinko? Že je níž, že se ta ručička posunula o 1 měsíc. Předtím bylo na Sněženkách a to byl měsíc. Duben. To byl měsíc. Teď je duben. Předtím My jsme měli mateřinku. a předtím byl měsíc, jak se jmenoval? Za kam vlezem. Jak se to jmenovalo? Zima. Březen. A teď už po březnu přišel duben. A to už je doopravdické jaro v dubnu. A taky jsou jedny jarní svátky. A my víme, které. Velikonoce. My se tady na ně už celý týden a ještě budeme připravovat. Už jsme se naučili některé dny velikonočního týdne. Teď jste mi připomněli Modré pondělí. Kdo si pamatuje ještě nějaký den z velikonočního týdne? Velký pátek. Velký pátek. Zelený čtvrtek. Sobota. Škaredý den. Škaredá. Co to je za škaredá středa? Tak to si pamatujete moc hezky. My jsme si to tady i vyzdobili na jaro. Tady máme za sebou co připraveného? Jeho českou vesnici. Jeho českou vesničku. Už jsme si tam dělali tamhle tu paní. To je Selka a má na sobě krásný lidový, co to jmenuje? Šaty. Jak se ty šaty jmenujou? Kraj. Výborně, vy jste si to ozdobili. Ale to tričko je těžké. To je těžké, to dělali holčičky a dneska ještě k tomu přibude ta zástěrka. A čepecí taky ozdobíme. Taky jsme si tady postavili stromeček, jeden jarní, který potřebujeme na Velikonoce. Vrbu. My jsme tam včera šli. Jak jsme ji tam trhali na té vycházce. Tady je paní učitelko. Hádali čepičky. Vajíčko. Hádanku se budeme hádat. Hádanky jsme tam měli. Co jsme hádali? Vzpomínejte. Vyjmenovat třeba. No. Že jsme museli třeba hledat vajíčko. Ano, tak já si teď vyberu nějakého. Chvílka šikovného, třeba do Zárko a ta nám to vajíčko od Vaníka půjde schovat do vesnice. Tu vesnici si kluci krásně postavili ráno, mají tam statek, garáže tam mají. Tam můžeme koukat. Nekoukejte, schovejte si očičky. Nekoukejte, tak schovej a já si vyberu třeba. Adámka, ten než mi volám, ať nám ho najde. Když se přijde, tak o tom balíkovi známe básničku. Pamatujete si? Barbie.
a děti rád, je náš velký kamarád. Od Barvinka hádanku vyluštíme za chvilku. Duhové má království a tam ty raději spí. Tak, tady si přečteme hádanku od Barvinka. Dneska bude hodně těžká, protože už jste skoro školáci, tak už je to hádanka skoro ze školy. Už je těžká. Máte za úkol dneska pojmenovat geometrický tvar. A Barvínek vám někde tady ten geometrický tvar schoval. Já. Ale to byste, no tak zkus najít. To máš kde zkoušet. Ale je to hodně těžko ukryté, tak ti napovím, jdi směrem k tabuli. Můžeš tam sát na co chceš. Někde u tabule je schovaný geometrický tvar. Můžeš si zkusit i to vajíčko třeba. No zkus se podívat na druhou stranu vajíčka, jestli tam náhodou vajíčka magnetického na tabuli. Je tam? Je tam, tak ho tam nech ukrytý. A než se pustíme do hádání, děkuji Tomáš Potosence, tak si nejdřív ta vajíčka zkusíme spočítat. Takže. Počkej. Takže, tady jsou vajíčka nahoře, tady jsou vajíčka dole. Tak budeme počítat vajíčka, které jsou nahoře. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď budeme počítat vajíčka dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kde jich je víc? Adame. Nahoře. Pane učitelko, stejně. Stejně. 6 a 6. Takže dole i nahoře stejný vajíček. Zkuste, jestli byste dokázali spočítat vajíčka všechna dohromady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No teda, vy už můžete do školy úplně hned. Teď mi zkuste říct, já vás budu jmenovat, co je na vajíčku za obrázek, ano? Takže, Lucinko. Tulipán. A my to po Lucince vytleskáme, ano? Takže připravte si ručičky a tulipán. Rozárka. Tomášek. Jeho česká vesnice. A dáme. Motýl. Martínek. Co tam je? Kočka. David. Kluk. Peťo. Beruška. Adelka. Tulipán. Majda. Kuřátka. Tereska. Králíček. Amalka. Holčička. A Lucinka. Kachna. Dokázal by někdo z vás najít obrázek, který začíná na K. Kohout, je to správně? Jo. Dokázal by někdo najít obrázek na B? Beruška, to dojdou holčičky vyzrat, protože holčičky mají přednost. Každá svoje vajíčko. Vemte si, jaké jsou. Holčičky to zvládly, pojďte se vrátit do kroužku. A co kluci, umí to taky takhle pomaličku dneska tak, srovnáme si kolečko, vyskočte, motýlkové, vyskočte teď. Ať si holka nebo kluk, udělej si se mnou kruh. Posadíme se, prohlídněte si tu hádanku, nikdo nic neprozrazuje, tak a vezmeme to tady takhle třeba od Davídka. Ukaž nám geometrický tvar na vajíčku a pojďme ho. Modrý kruh. Výborně, Tomášku, ukaž nám ho. Žlutý kruh. Krásně.
Martínek. Zelený trojúhelník. No, Martin. Červený krouh. Krása, Zárka. Ukaž nám ho nejdřív, já ti poradím. To je. Jakou má barvu? Zelenou a začíná na O. Krásně, Lucinka. Červený čtverec. Ano, Amálka. Modrý obdélník. Ukaž nám ho. Dobře. Tereska. Zelený čtverec. Zelený čtverec. Modrý čtverec. Ano. Žlutý obdélník. Dobře. Červený trojúhelník. Červený trojúhelník. Tak to se třeba musí... Jo, na tebe bych zapomněla, jak to je možný. Ty jsi takový nenápadný, Adámku. Dneska vůbec nezlíš. Jsi takový hodlejko. Tak mi řekni, jaký tam máš výborný tvar. Čtverec. 3, troj. Úhelník. A jakou má barvu? Jako ta středa. Šedou. Takže to si zatleskejte. Co vám povedlo? Každý pořadu hádanku od barvy. Tak si teď za odměnu s tím vajíčkem můžeme trošičku zacvičit. Tak, za kým poběžíme? Za Adámkem. Adame, ty budeš předcvičovatel, hlavní sportovec, tak ty nás povedeš do kroužku. Za Adámkem běžíme do kroužku a vajíčko máme nad hlavou. Na bobeček. Teď si schováme vajíčko za záda a běžíme za zády. Teď pozor, teď si chyťte vajíčko na bříško. A běžíme s vajíčkem na bříšku. Tak, teď najdete místečko na cvičení, abyste si nepřekáželi. Když se nejde nikdo, tak na vás nevidím. Všichni jsou tady představení. Na kulečka Tomáš, teď se ke mně, jděte se ke mně. Vajíčko má odhledu, tady máš místo. Davídek před televizi. A díváme. Tomášku, jestli tě to nebaví, tak si je koukej. A někdo vyšší Stojí pečař není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Dá do toho 4 rány a už je to hotovo. Pecná svatba, kdo pacány nastaví. Starý pečař není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Dá do toho 4 rány a už je to hotovo. Měníme nohu a na druhou stranu. A ještě jednou. A naposledy. Stačí. A si na vajíčko stoupni. Teď. Ale tohle nezbylo vajíčko. Na Adámka. Adámku, ty budeš naše slepička a budeš říkat běhej, běhej, slepičko,
Najdi svoje vajíčko. Já vám k tomu budu hrát. Dokud budu hrát, slepičky běhají. Když přestanu hrát, honem rychle se postavíš na vajíčko. Ano? Tak říkej. Běhej, Běhej, slepičko, najdi svoje vajíčko. Ještě Martínek nenašel, tak pojď říkat. Martínku, pojď sem dopředu. A říkej. Běhej. Běhej, slepičko, Najdi svoje vajíčko. a běhej. Kdo nemá? Amalka, tak pojď. A tady se nás udělá. Běhej, slepičko, a najdi svoje vajíčko. S rostlinkou, s osením, které vezmeme co? Když jsme ho zakryli, to osení. Co jsme jí vzali? Buď vodu, hlínu, nebo světlo. Co jsme tomu osení vzali? Světlo. Světlo, tak to schválně odkryj. Co se stane s tou? A vidíš, vadne. Takže jsme si říkali, že to osení, aby nám krásně rostlo, tak, aby vyrostlo, potřebuje, co Majo? 3 věci. Potřebuje vodu, světlo a tady to pod tím hlínu. Tam jsou právě ty živiny. A tohleto osení má světlo, má hlínu, ale chybí mu co? Voda. Tak taky neroste. Tuhletu kytičku jsme vybrali. Adámku, pojď mi to zakrýt. Pojď mi ten pokus zase zakrýt. To je narciska, paní. To je narciska. A tady to máme doma. Tyhle ty kytičky, co jsem vám přinesla, Tady to máme. po obědě budeme tady hledat v těch knížkách, jestli budete vědět, jak se jmenují. Tohle to ale už víte určitě teď. To jsou fialky. krásně voní. Kuprčínka. Kuprčínka. A jdem, když
pěkný, vy. Můžete, znáte písničku Zlatá brána? Zlatá brána otevřena, zlatý klíček odemčena, kdo do ní vejde, tomu hlava sejde, ať je to ten nebo ten, Praštíme ho košťatem. Počte. A koho praštíme košťatem? Tu sebe. Hej jo, tu sebe praštíme. Dívej se, co všechno tam máme za stavby. To je moje zastavby. Až vždycky večer před spaním, nebo když jdete ze školky, mamince vyprávíte, co jsme dneska dělali ve školce. Tak schválně bych chtěla slyšet, co Adáme. Mně se líbilo, jak jsme stavili taky. Taky tu je českou vesnici mají. Mně se líbilo, jak jsme utírali ta nádobí. Jsme gruntovali, vy? No taky. Co Lucinka si zapamatovala? Já nevím. Ty nevíš. Co Péťa si zapamatovala? Tam to jsem. Taky. Co Amálka? Jak jsme skládali ty koníky. Jo, jak se skládali ty koníky? Jak jsme tady dělali, jak jsme povídali tady teď, jak jsme tady zpívali. Těmi vajíčky, taky jak jsme to viděli. A Mně se Péťa? líbilo ještě jezdit na těch koních. Tak ještě jedou středu, aby jsme se nemračili. Aby jsme se nemrátili, aby jsme byli šťastní. No a jak by se to A dalo protože zařídit? my jsme se mračili celý rok. Právě, tak jak by se to dalo zařídit? Hrát si, Hrát si. povídat, malovat, tancovat. Krásně, to všechno se A nebo, dá. Ale já mám jeden velký nápad. Co kdybychom si tady zahráli na opravdovské Velikonoce? Jo! Opravdovské Velikonoce, když mají kluci co v ruce? Hodně, a holčičky pro ně mají vajíčko. Takže za domácí úkol na středu, na škaredou středu. Kluci si přinesou do školky pomlásku, aby mohli krásně vyšupat holčičky. A holčičky si přinesou pro kluka co? Vajíčko. Ale nemusí to být jenom sladkost. Můžete ho sami vyrobit. Jo, můžete ho namalovat nebo vyfouknout. Takže to máte na středu. Zase podívat, jaké je jaro venku, nejenom tady u nás ve třídě. Takže to potřebuje dojít si na záchod a ostatní budeme